Zrcadlo z Erisedu je velmi zajímavý předmět, o jehož užitečnosti už ale můžeme pochybovat. Jediná jeho schopnost totiž je odhalit nejhlubší touhy vašeho srdce. O jeho fungování, původu a osudu jsem už mluvil v jednom z předchozích videí a pokud se na něj chcete podívat, najdete ho v odkaze tady v kartě nebo v seznamu videí s názvem Potrova hodinka. Jejíž další díl právě teď začíná. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně a pravidelně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete pochopitelně na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Začít bychom asi měli s těmi vidinami, které máme potvrzené a přímo se objevily v příběhu. Těch ale není mnoho, a tak se velmi brzy dostaneme ke spekulacím a úvahám, koho nebo co by daná osoba v zrcadle viděla. Z této věty je vám doufám jasné, že obrazy, které budu popisovat, jsou pouze můj názor. Pochopitelně mimo ty, které byly přímo v knihách uvedeny. Samozřejmě také neprobereme všechny hlavní a vedlejší postavy, takže pokud máte některou, u které si myslíte, že víte, co by v zrcadle viděla, rozhodně to také můžete napsat do komentáře a doplnit tím tohle video. Také bych rád upozornil, že je dost možné, že tužby daných postav by se mohly během jejich života výrazně změnit. Já se pokusím ale vypíchnout jen to nejpravděpodobnější přání, které zrcadlo mohlo v některých jejich fázích života zobrazit. Harry Potter. U této postavy samozřejmě přesně víme, co v zrcadle spatřila. Harry při bloumání noční školou pod otcovým pláštěm objevil místnost se zrcadlem. Při prvním pohledu do něj málem začal křičet. Kromě sebe totiž spatřil i mnoho dalších lidí. Jak pochopil, byla to jeho rodina, včetně jeho rodičů. Do zrcadla se pak toužil dívat víc a víc, jelikož mu alespoň na chvíli dávalo iluzi, že má opravdovou rodinu. Řekl bych, že tuto vidinu by měl i nadále, téměř po celou dobu života. Možná by se v něm jen objevili i další lidé, kteří zemřeli během jeho školních let. Harry však v zrcadle přeci jen spatřil něco jiného, když dorazil do poslední komnaty v cestě za kamenem. V zrcadle spatřil sám sebe, bledého a vyděšeného, jeho vlastní obraz se na něj ale usmál a najednou v kapse ucítil kámen mudrců, který si tam dal jeho odraz. Chtěl kámen najít a neho využít pro sebe, proto tomu tak bylo. Quirrellovi ale zalhal, řekl, že vidí sebe, jak získal pro Nebelvír školní pohár. Ron Weasley. Harryho nejlepší kamarád pochopitelně věděl o zrcadle hned den poté, co ho Harry objevil. Ron byl samozřejmě zvědavý na podobu Harryho rodičů, kterému Potter chtěl v zrcadle ukázat. Když jednou konečně dorazili po dlouhém hledání do správné místnosti, Ron si stoupnul před zrcadlo, aby lépe viděl. Místo Harryho rodičů však viděl sám sebe, staršího a úspěšného. Byl primusem, kapitánem fanfarpálového mužstva, držel školní a fanfarpálový pohár a byl prostě nejúspěšnější ze všech svých bratrů, v jejich stínu musel tak trochu žít. Quirinus Quirrell. Profesor studia mudlů a později obrany proti černé magii asi nebyl původně špatný člověk. Bohužel ve své neopatrnosti otevřel svou mysl pánovi zla, který ji ovládl. Od té doby mu Quirrell věrně sloužil a tak i jeho vidina byla spojena s jeho pánem. Viděl sebe, jak kámen mudrců předává svému mistrovi. Jak jistě víte, nikdy se mu to nepodařilo a tato mise ho nakonec stála život. Albus Brumbál. Ředitel školy moc dobře chápal, proč Harry k zrcadlu tak přilnul, a opravdu to nebylo proto, že by v něm měl vidět sebe, jak drží teplé vlněné ponožky. To byla lež, kterou Harry mu řekl. On sám totiž měl podobnou vidinu jako jeho student a oblíbenec. V zrcadle spatřoval svou vlastní rodinu, kterou už ztratil. Otce, matku i mrtvou sestru Arianu. Jediný, kdo mu zbyl, byl bratr Aberforth, se kterým však neměl ideální vztah. Ještě můžu dodat, že podle filmu Fantastická zvířata, Brumbál dříve v zrcadle spatřoval svého bývalého přítele Geleta Grindelwalda, ke kterému rovněž choval city. Teď už se dostáváme k postavám, u kterých mohu jen spekulovat, co by v zrcadle viděli. Věřím, že u některých se mnou budete souhlasit. Jejich život totiž prozrazuje, co by tak mohlo být jejich největším přáním. U jiných je to daleko více diskutabilní, tak uvidíme, jak se v názorech shodneme. Severus Snape. Jak jsem říkal, u některých postav je to zřejmé, i když to nevíme jistě. Severus Snape už v dětství objevil svou jedinou lásku, která ale nikdy nebyla opětována tak, jak by si přál. Jistě by před zrcadlem hleděl na obraz sebe a Lily Evansové, kterou nepřestal milovat ani mnoho let po její smrti. Byl kvůli ní ochotný zradit pána zla a pro její památku chránit jejího syna. Možná i díky jeho očím, které má po matce. Hermiona Grangerová.
Určitě byste čekali, že Hermiona v zrcadle uvidí sebe jako tu nejlepší a nejúspěšnější studentku v historii Bradavic. A možná, že by tomu tak dříve bylo. Poté, co se ale začala angažovat v právech skřídků, si myslím, že její největší tužbou by byla harmonie v kouzelnickém světě, kde by skřídci, kentauři a další magičtí tvorové měli stejná práva jako lidé. Hlavně by chtěla, aby fungovala spravedlnost, která ale rozhodně ve světě nikdy vládnout nebude. J.K. Rowlingová však údajně uvedla, že její vidinou by byl poražený Lord Voldemort a ona s přáteli nezraněná, navíc ve vztahu s Ronem. Nicméně si myslím, že v jistém období by porážka pána zla byla největším přáním mnoho obyvatelů světa čar a kouzel, proto tuto možnost neberu příliš do úvahy a snažím se při vizích v zrcadle vycházet z jiných okolností. Ginny Weasleyová, myslím, že mladá rusovláska bude jednou z mála, které by se jí vidina v zrcadle splnila. Už od prvního setkání byla z Harryho úplně unešená a přála si, aby v ní našel zalíbení. Myslím, že až do té doby, kdy se skutečně dali dohromady, by v zrcadle spatřovala sebe společně s Harrym. Objímání, polibky, možná děti po jejich boku. To vše nakonec ale nebylo jen v zrcadle, ale skutečně jí to potkalo. Cornelius Popletal. Minister kouzel je samozřejmě vážená funkce. De facto výš se ve světě čar a kouzel ani jít nemůže. Tedy co se týče Británie. Alespoň by tomu tak mělo být. Albus Brumbál jako ředitel školy se však těšil daleko větší vážnosti než Cornelius, který sám několikrát vyhledal pomoc Albuse, především v jeho začátcích ve funkci. Domnívám se tedy, že by viděl sebe jako opěvovaného a úspěšného ministra, u kterého nebude pochyb, že je ve funkci oprávněně. Celou dobu byl totiž v nejistotě, jestli ho někdo z funkce nevytlačí. Brumbálovi tuhle funkci nabízeli několikrát a celý kouzelnický svět tak trochu doufal, že ji jednou vezme. Asi z tohoto trochu vychází jeho postoj, který zaujal po konci turnaje třech kouzelníků a snažil se upevnit svou moc vůči Brumbálovi, ze kterého měl prostě jednoduše strach. Zlatoslav Lockhart. Sám sice uváděl, že jeho největším přáním by byla harmonie mezi kouzelníky a nekouzelníky, nicméně já se domnívám, že tohle není tak úplně pravda. Byť se Zlatoslav dokonce své paměti tvářil, že je spokojen s tím, že své úspěchy jen ukradl jiným, kterým upravil paměť, hned od začátku svého života toužil být středem pozornosti. Nikdy toho ale nedosáhl něčím, co by opravdu bylo významné. Buď stropil něco šokujícího ve škole, nebo si přivlastňoval úspěchy jiných. Domnívám se, že jeho nejhlubší tužbou bylo prostě to, aby vše, co o sobě napsal, byla pravda. A chtěl vidět, že je veleben opravdu oprávněně. Musím ale říct, že o této vizi, kterou jsem si vlastně vymyslel, pochybuji asi nejvíc ze všech postav, u kterých se pokouším obraz v zrcadle z Erisedu odhadnout. Rubeus Hagrid. Klíčník, šafář a hajný bradavické školy neměl jednoduchý život. Matka obrně jeho i s otcem opustila. Navíc i táta mu zemřel, když byl ještě malý. Ve škole byl považován za výstředního milovníka kouzelných tvorů, což mu zlomilo vaz i při otevření tajemné komnaty. Ministerstvo i ředitel Dippet chtěli událost co nejdříve uzavřít a najít viníka, a tak ignorovali mnoho náznaků, že Uršulu Warrenovou nezavraždil Aragog a kromantule, kterou Hagrid choval. Proto byl Rubeus nakonec ze školy vyloučen. Myslím si, že právě být plnohodnotným kouzelníkem a členem kouzelnického společenství bylo to, po čem Hagrid toužil nejvíc. Nenašel mnoho přátel a spřízněných duší. Jistě, že toužil po drákovi a rodině, ze které našel jen drápa. Myslím ale, že nejvíc si prostě přál zapadnout, přestože je poloobr, má trochu své rázný projev a možná není úplně nejchytřejší a nejnadanější. Přesto byl ale velmi dobrý člověk. Draco Malfoy. Syn Luciuse Malfoye měl vše, na co si vzpomněl. A rodiče si ho hýčkali a vychovávali ho tak, aby v budoucnu šel v jejich šlépějích. Byť pocházel ze starého a významného rodu, vždy ho hlodalo, že Harry Potter se svou jizvou na čele je středem pozornosti a je obdivován za něco, co si vlastně nemůže ani pamatovat. Bohužel pro něj Harry svou slávu postupně zvyšoval i díky fanfrpálu a dalším činům, které během školy dokázal provést. Ani účast turnaje tří kouzelníků mu ve výsledku na slávě neubrala, byť právě v tuto dobu se snažila velká část školy jeho působení znevažovat. Malfoy tak svým způsobem toužil potom, aby byl na Harryho místě. Předpokládám, že zrcadlo z Erisedu by mu ukázalo jeho samého jako střed pozornosti celé školy a kouzelnického světa. Nemyslím si, že by opravdu toužil po vládě Lorda Voldemorta, takže tyto vize bych u něj v zrcadle nečekal. Oliver Wood. Kapitán a brankář Nebelvíru je za mě dobře čitelný. Ve škole nemyslel skoro na nic jiného než na školní pohár a celkově kouzelnický sport fanfrpál byl u něj na prvním místě. I po škole se prosadil coby hráč a dostal se do rezervy padlmerských spojenců. Myslím, že jeho odraz v zrcadle by ho ukázal nejen jako vítěze školního poháru a fanfrpálové ligy, ale rovnou jako mistra světa v tomto sportu. Lord Voldemort. Pán zla vždy toužil po nesmrtelnosti.
Byl to také důvod, proč se uchylil k rozdělení své duše na části, tedy k vytvoření Vitálu. Měl ale obavy z věštby, která se k němu donesla, a proto se pokusil zavraždit malého Harryho. A právě kombinace předchozího si myslím, že bylo jeho nejhlubší přání. Vidět sebe vedle mrtvého nepřítele Harryho, v pozici nesmrtelného pána všeho, který má pod kontrolou nejen svět kouzelníků, ale i mudlů. Bellatrix Lestrangeová sama se považovala za nejvěrnější a nejoddanější ze smrtědů a myslím, že jediným jejím přáním bylo, aby tomu tak skutečně bylo. Nemohla si být totiž nikdy jistá. Pán zla byl celkem nečitelný a v jeho případě vlastně ani žádného opravdového přítele a nejvěrnějšího služebníka neměl. Všechny považoval spíš jenom za své služebníky. Ona by se viděla po boku svého pána, který právě dokázal to, co jsem před chvílí zmiňoval, a ona to mohla společně s ním prožít jako jeho nejbližší spolubojovník. Remus Lupin. Jeho největším problémem a strachem je pochopitelně měsíční svět, který vychází z úplňku. Právě ty dny se totiž Remus mění v krvelačné monstru. Nemám pochyby o tom, že Remusův odraz by ho vyobrazil jako naprosto normálního kluka, který nemá žádný chlupatý problém. Se svým handicapem se sice naučil žít, i podoba jeho bubáka ale jasně naznačuje, že by se z této příšerné nemoci rád vymanil. Bohužel to nejde, a tak účinky přeměny mohl zmírňovat jen vlkodlačím lektvarem, který mu zachoval zdravý rozum i po přeměně. Sirius Black. Sirius zakusil v životě mnoho. Myslím si ale, že nejvíce si ve svém životě vyčítal chybu, kterou udělal, když se snažil ochránit svého nejlepšího přítele Jamese. Tehdy totiž nechal učinit strážcem tajemství Potrových červíčka. Považoval to za mistrovský tah. Voldemort nebude čekat, že by Fidelio zaklínadlo bylo použito na tak netalentovaného a bázlivého čaroděje. Stejně tak ale sám Sirius nečekal, že by právě tento čaroděj byl zrádcem Fénixova řádu, že už dlouhou dobu informuje pána zla o jeho akcích. A tak by za mě zrcadlo ukázalo jeho jako strážce tajemství po boku přítele Jamese, který by tak nezemřel kvůli jeho chybě. Petunia Dursleyová. Harryho teta se strýcem se od malička snažili z něj jakoukoliv kouzelnou energii vybít tím, že ho ponižovali a za vše jen trochu neobvykle trestali. Je tak možná trochu paradoxem, že podle mě by tato žena v zrcadle spatřila sama sebe, jak nastupuje do školy čar a kouzel v Bradavicích. Možná ne teď, když má manžela a syna, v minulosti ale žila ve stínu své sestry, kterou rodiče obdivovali pro její kouzelnické schopnosti. Ona sama se tak cítila na druhé koleji a byť se snažila tvrdit, že všechno, co jí sestra dělá pomocí hůlky, je zvrácené, sama si prostě přála, aby to dokázala taky. Dokonce se pokusila dostat na školu tak, že napsala dopis řediteli Brumbálovi, ten jí ale vlídně vysvětlil, že na ní nastoupit opravdu nemůže. Vernon Dursley. Abychom nezapomněli na jeho manžela, tak mám i teorii pro jeho odraz v zrcadle. Je to trochu ironie, ale myslím si, že Harryho strýc by v zrcadle spatřil sám sebe v nějaké podobě, která značí, že se nikdy nedozvěděl, že existuje svět magie. Život v nevědomosti, bez toho aniž by kdy spatřil jedinou sovu s dopisem, či jakékoliv kouzlo bylo to, co by si přál. Kdyby do jejich domu nikdy nepřišel ten kluk, mohlo to tak třeba i být. Toto byly postavy, u kterých jsem si dovolil vymyslet nějakou teorii, co by mohli vidět v zrcadle z Erisedu. Samozřejmě na tom netrvám úplně 100% a je možné, že pomocí nějakých argumentů mě přesvědčíte, že se prostě mýlím. Pokud ale souhlasíte, tak budu také rád, když napíšete, která teorie se vám z těchto zdala nejpravděpodobnější a které postavy by to doopravdy asi viděli. Tohle už bude ale pro toto video všechno a teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jiného videa na tomto kanále.